Krásný den, přátelé, u českých víkendů. Další díl nás zavedl do jihočeské Putimi. Obce, která je spojená s dobrým vojákem Švejkem, ale také s řadou cyklostezek a krásnou přírodou. Obec Putim je jednou z nejznámějších jihočeských obcí. Byla založena zřejmě již v 11. století. Řada domů v Putimi vznikla v období pozdního lidového baroka a jedná se tak o velice malebnou vesničku. V roce 1995 zde byla vyhlášena památková zóna. Kostel svatého Vavřince patří k dominantám Putimi. Je to jedna z nejstarších sakrálních staveb v okolí a z původně 5 zvonů se dochoval pouze jeden jediný. Byl postaven ve 13. století. Zvláštností kostela svatého Vavřince jsou dvě lodě. Jižní loď ze 13. století sloužila katolíkům a severní přistavěná loď ze 14. století utraktivistů. Svatý Vavřinec měl být umučen na kovovém opékacím roštu. Tento atribut pronikl i do znaku a vlajky obce. Putimi se odehrává část příběhu dobrého vojáka Švejka podle knížek Jaroslava Haška. A v roce 1957 se tady točil film Poslušně hlásím. Pamětní deska na domě s číslem 40 připomíná, že tento soukromý domek sloužil jako filmová policejní stanice, kde byl Švejk zadržen při cestě do Budějc jako údajný ruský špion. Po kamenném mostě Švejk přicházel do vesnice, proto zde stojí Švejkova socha v životní velikosti. Také prý nosí štěstí, když se dotknete nohy, ochrání vás to před artrózou. Kamenný most stojí na místě původního dřevěného mostu. Byl dokončen v roce 1864 a dnes je památkově chráněn. Jednou z nejstarších putimských staveb je Roučkův mlýn při Blanici, který byl předělán na malou vodní elektrárnu. V Putimi můžete navštívit i minizoo, a to za dobrovolný příspěvek. Spatříte zde klokany, kozy, králíčky, papoušky a mnoho dalších zvířátek. Dominantou Putimi je tento podkostelní rybník a taky krásná alej, která vede z Putimi až k vlakovému nádraží. Krásné rovinaté okolí Putimi s mnoha rybníky láká řadu cyklistů, kteří sem přijíždějí z Písku podél Otavy po příjemné cyklostezce. Další díl jihočeských víkendů byl z Putimi. Krásné obce spojené s dobrým vojákem Švejkem, ale také krásný dominantní vavřinecký kostel a podkostelní rybník. Takže nesejte doma a vyražte na další jihočeský víkend, třeba do Putimi.